Super. Měl bych tady dva modely. Jeden větší, jeden menší. Zas tak výrazně se nelišej. Samozřejmě nějaký ty různé věci tam najdete. Určitě to taky mají oba dva, takže měl bych tady jeden Samsung jeden jednu jasně jednu hruštičku taky. Ta hruštička, tak ta je větší, teda o něco. Pro vás telefon teda do práce pracovní, tak tam by se samozřejmě hodil ten větší. Můžete z něho vyřizovat e-mailovou korespondenci. Tím, jak je větší, tak je to samozřejmě lepší, že jo, líp se s tím pracuje, víc věcí, nebo líp se to na tom zobrazuje, že jo. Pokud teda nechcete vyloženě nějaký tablet, nechcete, super. Jo, já bych tady měl teda ty dva konkrétní modely. Tak měl bych tady tenhle ten Samsung a jak vidíte je menší, je to foldový telefon, takže se dá sklopit na půl. V podstatě jako jste znal starší Včka, že jo? Tak tohle je taková jako modernější varianta. 6.1 display, OLED, takže velmi pěkné podání barev. Co se týče tady rozlišení, tak 2556 na 1179 pixelů, takže je to lepší střed, bych řekl, v dnešní době. Je tam 6 GB operační paměti. Není to úplně tolik na dnešní dobu. Je tam samozřejmě potřeba trošku pracovat s tím zavíráním aplikací a podobně, takže
S3 display, OLED taky, jako ten předešlej. To rozlišení tady je o něco větší, tím, že to je větší telefon. Máme tady 2622 na 1206 pixelů. V porovnání s tím předešlým, tak tady bych řekl, že to oproti té velikosti vychází plus minus stejně, takže to vyobrazení tam je víceméně kvalitativně stejný. Kvalitativně bych řekl dobře stejný. Je tady už 8 gigová paměť operační, takže samozřejmě už v tom základu to zvládá lépe. Mám tady i model 12 giga, zase je tam nějaká ta tisícovka navíc, takže opravdu záleží na vašich možnostech, co se týče úložiště. Standardně tady je 256, takže zase tam, co jsme museli přeplácet, tak tady už to víceméně máme 512 až teda i 1 terová kapacita úložiště. Zase je to tam teda více odstupňovaný. Jo, tady ten upgrade, to úložiště vychází cenově lépe než v tom předešlém telefonu. Takže jo, tam to vychází zhruba 800 a o těch jednou tolik z 512 na 1 tera, tam to vychází o nějakých, jestli se nepletu, 1100. Musel bych se podívat, teďka slavy si přesně nepamatuju. Co se týče foťáku, máme tady vzadu 2 objektivy, 48 a pak tam je 12 širokouhlá, takže na focení samozřejmě lepší bych řekl. Co se týče kvality, i když tam je skoro jednou tolik megapixelů, tak ta kvalita tady u těch ruštiček opravdu je. Mají to fajnově odladěný, takže toho bych se vůbec nebál.
abyste měl přehled určitě. Dobrá volba samozřejmě. LTEčko, co se týče internetu, 5G, to nemá, je to o něco levnější model, takže samozřejmě musíme tam dělat nějaký ústupky. Jo, klasický USB-C nabíjení, takže zase ten standard jakoby dnešní doby. Jasně,
tím prostě zmáčknout tlačítko, řeknout, co